Německo je lepší než Chorvatsko. Ahoj. Ahoj, vítáme vás u dnešního videa. A dnešní video bude... nevím přesně ještě, jak ho nazvem. Každopádně, viděla jsem článek o tom, jaký nebezpečí nebo jaký nebezpečný zvířata na vás číhají v Chorvatsku. A říkala jsem si, že vlastně v Bulharsku jich zdaleka není tolik, takže bychom si mohli udělat takový srovnání. Že teda jako to Bulharsko je lepší než Chorvatsko, jo? To je jasný. Ale no, pojďme udělat porovnání z hlediska nebezpečných živočichů, kteří tady žijí. První teda jsou hadi. Co se týká Bulharska, tak tam žijou asi 3 druhy zmí. Vypadá podle toho článku 3. Tady jich myslím 5. No, asi jo, ale... Protože tady žije i zmije Turecka. I zmije Turecka, ale já... No? Já jsem ještě naštěstí neviděl ani jednu, no. To nevíš. Nevím. No. Ona možná viděla tebe? Ona možná viděla mě, no. Každopádně, jako takhle, no, jako žijeme tady 6 let a tu zmii asi úplně jsme tady neviděli, nevím, spíš jako ty úžovky tady jsou k vidění dost. Mm-hmm. A lidi takhle jako vím, že postujou různě na Facebooku, že ji třeba měli doma nebo že jim to tam někde leze a tak. A my tím, že teda máme jako docela dost zvířat, tak si myslím, že první bys měl přišel do kontaktu naše zvířata a my teda díky tomu moc nemáme šanci. Ale no, nevím, jak moc je to jakoby tady... Občas vidíme nějakého hada přejetýho na silnici. Mhm, ale jako asi obecně já jsem v Čechách viděl víc mí, no a nebylo mi to příjemný teda. Jo, a myslím si, že jako takhle, pokud neuděláte takovou krávovinu, že byste šli jako do lesa v žabkách, což jako asi proč by někdo chodil do lesa v žabkách, že? A tak jako je to možný, jo? Oni si lidi na dovolenou jiný boty neberou. Mm-hmm. A každopádně, no pokud nebudete chodit do lesa v žabkách a vezmete si vhodnou obuv, tak... To by se vám pravděpodobně nic stát nemělo, no. Já teda tady jako chodím různě jako se zvířatama mm-hmm. pro trávu a tak, žádnou jsem jako nepotkala. Ale no, dobře, pojďme dál. Další, co teda žije v Chorvatsku, to jsem nevěděla, to mě překvapilo, tak je černá vdova. Je to černá vdova? No, černá vdova, no. Černá vdova, pavouk. To mě překvapilo, to jsem, já nevím, proč jsem si myslela, že to v Evropě není. Nevím, no. Ale tak v Bulharsku to nežije. No, moc jsem o tom neslyšel, no, že by něco tady... A je to, by... a je to kvůli čemu? Kvůli tomu, že tady je méně teplo nebo víc teplo? Ne, myslím si, že spíš se to tam dere k tomu jadranu, no, nevím. Má to rádi víc asi Chorvaty. Hm? Takže to je docela plus, jako bych řekla. No. Pak, muréna. To je nějaká ryba. Taková děsivá, žije to jako včera, asi ne, ne. Tady v Bulharsku to nežije naštěstí, no. Já a... aspoň jsem o tom nečetl, ale myslím si, že ne, no. To je děsivá ryba. No. Pak medúzy. Medúzy tady samozřejmě v Bulharsku taky žijou. Žijou. V moři žijou. Ano. A medúzy je takové vděčné téma. Vždycky jak říkají lidi, mě tady strašně moc medúz, nebo já jsem teďka... byl a normálně jsem těm medúzám šlapal, já si vždycky prostě na co jsem to šlapl. Já jsem těm medúzám šlapal na hlavu, ale to byly takovýhle kousky už, jako jo. Fakt. To už mělo klobou kolem 15 čísel. Takhle, já na ty medúzy šahám normálně. Nešahám na ty obrovský medúzy, co jsou ve Varně v přístavu, protože nejsem úplnej blázen, na to asi by nešahal nikdo. Ale když jste turista na pláži, tak takovouhle obrovskou medúzu, jako je třeba vedně přístavu, nesetkáte se. No takhle, já si myslím, že jako v tom Chorvatsku nejsou úplně ty stejné medúzy nejsou, jako tady. Nejsou, tam jsou nebezpečné. Protože jsou samozřejmě medúzy, které prostě, když se o tebe otřou, tak jsi prostě popálený mm-hmm. a pálí to, jo.
Ale jako neznamená to, že vám medúza v Bulharsku nemůže jako nic způsobit, jo? Může to taky někoho bolet a pálit, zase jako nevíte, že ne? A pak taky je v Bulharsku období, kdy se ty medúzy líhnou, takže v tom období oni jako, že jsou malí a pak jako rostou a jak je to prostě vyplavuje směrem k tomu břehu, tak oni i může to někdy působit jako takový rozsůlek, jako bubble tea. No. A ještě k tomu, když se to smíchá s nějakýma řasama a tak, tak je to... Jako je to nechutný, pojďme si říct, je to nechutný. Někdo se v tom koupe, mně to teda úplně příjemný není. Ale jako takhle nebezpečí vážně nehrozí. Jako samozřejmě citliví jedinci, já třeba nevím, proč mě to nepálí, ale dobře... Ale citliví jedinci a jedinci s citlivou kůží můžou, děti můžou být mírně popálení, mírně, jako je to velmi mírný. Samozřejmě se doporučuje třeba ocet nebo nějaký takový různý... Počůrat. To jsem taky někdy četl, ale... Všichni doporučuju. Já pojďme dál, ať to není moc velký. Ano. Ale určitě to není nic závažného, nemělo by vám tady hrozit nic závažného. No já nevím, když do toho prostě strčíš vykoupat malý dítě, kdyby na to nějak blbě zareagovalo. Ale ne, to se ani tady nestalo, jako jenom spálí si, jedí je to třeba mě ne, ale... Dobře, další teda zvíře, který žije v, který žije v Chorvatsku, tak je trnucha, což je nějaký jako rejnok, který má nějaký bodec na ocasu a může vlastně bodnout. No toho jednoho zabil, probodnul mu srdce. Jako fakt. No jednoho toho známého člověka. Tady píšu, že to není jakoby nějak ohrožující. A to on se jako neplazil jako pod ně a jak ho propíchl. On propíchl srdce. No má mu tím ten propíchl srdce, no. A ono, zabil ho. A ono to jako neleze tak pod ně. Ono to i plave? On to i plave, ta trnucha je nebezpečná i pro žraloky, dokáže zabít žraloka, když se dobře trefí. Ty jo, tak to je hustý. No a tak co je takový nejběžnější asi v Chorvatsku, tak jsou ty ježci, že jo? Takže musíš jakoby do vody nosit boty, abys náhodou na nějakýho nešla. Což je teda velká výhoda bulharská, protože tady ježci nejsou. Ano. Tak to je další plus, jako trošku pro Bulharsko. A pak teda, když tady nebude, když odmyslíme teda mořský živočichy, nebo když přijdeme od mořských živočichů jako k dalším živočichům, tak tady jsou uvedený klíšťata. No, tak ty v Bulharsku žijou taky. No. Ale většinou to bylo tak, že když byly fakt ty vysoké teploty, takže prostě červenec, srpen, tak klíšťata... Nebyly. Nebyly, ani jako, ne, že by jako nebyly, jo, ale prostě pes, kočka, netahli domů klíšťata. A letos, teda musím říct, že docela jako ty klíšťata byly i v červenci, v srpnu. Je to zvláštní, no. Jako bylo jich letos hrozně moc, i přesto, že byla docela velká zima, že jako přes zimu mrzlo, dost dní bylo pod nulou, tak i přesto byly přemnožený klíšťata. No a žije tady teda taky to obrovský klíště, který může přenášet tu krymskou horečku nebo hemoragickou horečku. To tady, no. To tady žije taky v Bulharsku teda. Bohužel. No a věc, která tady není, tak to si myslím, že je komár. Nebo... Protože i tady v Bulharsku teda žije ten komár, který taky může přenášet nějakou tuhletu horečku. Mhm. Opět jsem neslyšela teda o tom, že by bylo těch případů od těch komárů nějak jako extra moc, ale jako... Teoreticky se to stát může. Tak jsou tady uvedený štíři, že je tady něco jako štír? Prý jo, ale... Já jsem to neviděla ještě. Tady. Já taky ne. No a pak co ještě tady žije, nevím jestli žije i v tom, v Chorvatsku, ale to je ta stonoha. Stonoha určitě žije i v Chorvatsku, no. No a to tak to může ale ublížit. Trošku jo, no. Asi jako bodnutí vosy, no. Může, no. To tady není uvedený, ale v tomhle tom článku. Ale ta stonoha. No ale to jako kde bys k tomu přišel. To...
ty Štírovy? Ne, k té Stonoze. K té Stonoze, no tak ne úplně tak často, no ale... To jen bys musel... Teda, kdybyste měl barák a hrabal se v Líně, tak tam to je, ale běžně na dovolený si myslím, že asi jako turista ne. Asi ne, no. No a ten Štír? Ten neměl by být nebezpečný, ale někde tady prej jsou, no ale... Fakt, to jsem ani nevěděla. Četl jsem o tom, ale... Další věc, která v Chorvatsku je prý nebezpečná, tak jsou vlci a medvědi. V Bulharsku taky. V Bulharsku taky, no. Tady teda píšou, že to je spíš v horských oblastech, a tady bych taky řekla, že to je spíš v horských oblastech. Že tady u toho moře úplně... U moře ne, no. Co? Do moře se jim prostě nechce, no. Ona tady pro ně ani úplně není, tak ta krajina, tady je to jako rovina, není tady žádnej lesík. Žádný krytí, no. Nic, takže to úplně asi pro ně není úplně tady. Ale v horách určitě je to... Jo, v horách jo, to jo. Nebezpečný, no. A to je tady jakoby na, třeba zaútočil vlk na dítě, nebo tak. Mhm. No a poslední věc, která tady v článku byla uvedená, tak jsou žraloci. A to mě teda překvapilo, že tam byl dokonce incident v tom moři, při kterým žralok usmrtil člověka v roce 1974 a 2008. 2008 zaútočil ještě dokonce. A ten ještě, nebyl smrtelný. Ne, nebyl smrtelný, ještě nějak později dokonce tam, já nevím, v 50. letech jsem to četl správně, nevím teďka, ale v 50. letech tam dokonce usmrtil v Chorvatsku žralok nějakého Čecha, jo, takže... Jako, je to ojedinělý, ale neznamená to, že se to nikdy nestalo, když to v Bulharsku... se to nikdy nestalo. Útok žraloka nebyl zaznamenán. Ano, takže... Žraloci tady jakoby žijou, ale jsou neškodní. Jsou neškodní, ano. Jsou to ty neškodní druhy. Ano, ale to je jako šance, že tady potkáte žraloka. Jako, myslím, že bychom byli šťastní, kdybychom viděli aspoň delfína, jo? Až bychom viděli žraloka. Občas delfína, no, ale žraloka. No. Ale ještě jedna věc, jakoby, co můžete v Bulharsku vám trošku znepříjemnit dovolenou, a je to teďka mezi turistama, se to hodně říká, a jako zažili jsme to, letos to bylo takový intenzivnější, a to jsou štípalky. Já vám říká štípalky. Říká se tomu štípalky. Ale samozřejmě každý, kdo byl v Bulharsku nebo kdo jede do Bulharska, tak ví, o co se jedná. Jsou takový malinký, drobní živočichové, kteří opravdu neštípají, nekoušou, ale oni se prostě jako přisávají třeba na skálu nebo na něco. Je to jako pijavice? Ne, není pijavice, oni nepijou krev. Oni se prostě chcou něčeho držet. Takže oni nekoušou, tebe. Oni se chtějí jenom držet? Oni se chcou jenom držet, no. Ale to štípe. To trošku štípe, no. Ale jako není to kousa. Jako takhle. Je to extrémně nepříjemný a protivný. Jako je to strašně protivný. Jako je to nepříjemný a je to protivný hlavně na jistých místech, jistých partích. To... Ne, ale celkově je to prostě nepříjemný a otravný. A jako nebudem si tady říkat, že není. No jako jo, jo. Jako je to otravný a prostě být celý den v tom moři, to mě si hráblo. Nebezpečný to není a... Ne, že to je nebezpečný, ale je to nepříjemný. Ano, ano a oni jsou... Se furt musíš prostě ošívat a i když jdeš hloubš, tak tam jsou prostě taky. Ano. A oni žijou v tom písku, když vidíte takové dírky v tom písku a říkáte si, co to v tom je, no tak oni z toho právě vylejzají a jdou do toho moře. A oni, jakoby tohle, jinak oni jsou, jakoby takhle říkám, neškodní, ale jedna možnost, jak se jich jako zbavit, je být aktivní, to znamená no, pohybovat ne, se. No ne, být aktivní jako plavat, to se musíš furt prostě... Musíš se pohybovat nebo plavat, oni nestihnou plavat. Ne, nestačíš vůbec plavat, to ti štípe, když plaveš. To bys musel plavat hodně rychle. No? No ne, jako nějaký rekreační plavání, babičky, že si vyjdou prostě plavat. Ne. No, musíš se prostě pohybovat, protože oni se nedokážou pohybovat. Proto se oni potřebují na něco přichytit. Ale jakoby s čím to souvisí? Souvisí to s vysokýma teplotama. Většinou bývaly třeba koncem srpna.
Ano. Letos byly od června, protože červen nastoupil se 40 a od června do doteď tam ty štípací potvory jsou. A jako to, ale není místo, kde by nebyly, že někdo řekne, no tady u nás čistý, tady nejsou. Jsou tam, všude jsou. Ale ne, oni zase, když jsou velký vlny, tak je to odplaví. No jo, ale za den, za dva, za tři tam prostě budou zase. Jo, když bude klidnější, tak tam budou zase, no. No ale je, to nesouvisí s těma vlnama, ale souvisí to s vysokýma teplotama. Mm-hmm. Jsou vysoký teploty, tak ty mrchy prostě žijou. Jo, je jo. To strašný. A protože už je září a celý září jsem koukala, že má být pořád ke 30 stupňům, tak budou i v září. No. A možná i v říjnu. Jo, ale jako, tak jako, není to nic takového, že byste to nepřežili, jako. No, ale jako. Ani jako vosa nebo včela to není bodnutí. Ne, ale je to protivný. A i jako pro ty děti, který prostě si třeba jako hrajou tam při tom břehu a to je to, je to prostě protivný. Je to protivný, ale když ti to vleze pod plavky, je to hodně protivný. Ale ještě jsem chtěla říct, že vzhledem k tomu, že nepředpokládám, že by příští rok byly nižší teploty, tak si nemyslím, že by příští rok jako nebyly třeba. Že si myslím, že červen nebo červenec prostě zase nastoupí se 40. A prostě tyhle ty štípací potvory tam taky budou. Mm-hmm. To je prostě jasný. No. Takže toť k nebezpečným zvířatům v Bulharsku. A pak ještě teda taky jedna věc. A tu si myslím, že jako by se moc neřeší. To si myslím, že se moc jakoby neřeší. Mm-hmm. To skoro žádný turisti neřeší. A to je vsteklina. Jo, protože každý vidí kočičku, pejska, tohle, pojď sem pohladit, pomazat. Každý nakrmit, jo, ty chudáčky jsme tam viděli, odvezli bychom se domů, my jsme je krmili všechno. A jako skoro nikdo podle mě neřeší vsteklinu, jo. Ale Bulharsko je skoro vsteklinu prosté. Já vím, že Bulharsko je vsteklinu prosté. A ty mi chceš říct, že lidi, kteří nevědí, kam si tady mají jít nakoupit, kde se levně najedí, že si neumí na bookingu najít recenzi hotelu, tak si našli někde, že v Bulharsku není vsteklina? To mi chceš tvrdit? Asi ne, no. Asi ne, ale to je jako zase, je to otázka toho, že v Rumunsku, ano, tam vsteklina je, takže jako. No a v Chorvatsku? Já si myslím, že v Chorvatsku je taky, protože i v Srbsku, je v Turecku, v Řecku, všude je vsteklina, i na Slovensku byla. Pane, ty Chorvati jsou hodně vsteklí, tak asi jo. Ale tak jako neříkám samozřejmě vyhýbat se zvířatům, to lovím, jako nevím, jak je na tomto Chorvatsku, já jsem se teda na to upřímně nedívala. Ale Bulharsko by mělo být vstekliny prosté. Ano. Protože v Bulharsku se provádí plošná vakcinace vlastně okolo hranic v šířce 50 kilometrů. Mm-hmm. 50 kilometrů, že jo, od hranic. Se z letadla schazují takové tablety, což to zvíře jako sežere a je jako očkovaný. Takže u těch 50 kilometrů, krom jakoby tam, kde je moře, tak po celém obvodu hranic, takže všema těma zeměma, kde ta vsteklina je, tak právě proto v Bulharsku jako není. No. No, je to. A byla velká přece, byly hodně ohnisek v Turecku a nějak jsem nezaznamenala, že v Bulharsku byly. Ne, taky. nebyly. Ty tak ty zvířata si můžou volně migrovat, že jo? Takže tohle se v Bulharsku bát nemusíte, ale jako v jiných zemích bych si na to dávala pozor. Mhm. Je to pravda, no, hlavně když projíždíte tím Rumunskem, tam ještě to zdaleka není tak čistý, no. A hlavně ty rumunské psi jsou strašně agresivní. Agresivní, no, ty vám strašně můžou ublížit, jako ty bulharský obecně ne, jako možná někteří, jo, ale obecně nejsou tak. No, bulharský jsou docela jako hodný, není to tak, že zastavíš někde na odpočívadle a musíš zdrát, protože no, tě honí pes. Většinou si fakt jako nevšímají a sobrou nějaký jídlo, no. Takže to je teda k bezpečným zvířatům asi všechno. A budeme rádi za odběr, like, zvládnutí, už nevím za co všechno. A pokud vás napadne ještě nějaký nebezpečný něco, co jsme vynechali, to můžete napsat do komentářů. No a my se uvidíme zase u příštího videa. Ahoj.